Ahoj, já jsem Loki a vítám vás opět tady u nás v Labu. Tentokrát si řekneme něco o vrutech. Vruty se dají použít při práci s různým materiálem. Nejčastěji se s nimi ale asi setkáte, když pracujete se dřevem. Ukážeme si dneska pár základních tvarů a řekneme si něco málo k tomu, jak s nimi pracovat. Hlavy vrutů se většinou nějak extra neliší od hlav metrických šroubů. Najdete tady zápustné hlavy, které fungují úplně stejně, například při šikmém svazování trámků. Je to šikovné, že ten šroub zmizí, slehne s povrchem. Stejně tak se to hodí při čemkoliv jiném, když nechcete zavazet o hlavičku šroubu. Najdete tady zase půlkulaté hlavy, které zabraňují vlastně tomu nežádoucímu zapuštění naopak. Ty můžete kombinovat opět s podložkou, abyste ještě lépe rozložili ten tlak toho šroubu na materiál. Jsou tady stejně tak šestihrané hlavy, které se zase utahují buď různými nástavci na vrtačku, ráčnu nebo třeba obyčejným klíčem. I drážky jsou si dost podobné. Najdete tady opět plochou drážku, která ale zase ustupuje spíš do pozadí, protože má hodně tendenci se žvíkat. Velmi běžné jsou taky křížové drážky. Tady v tom případě jsou to většinou spíš teda PZ drážky, což jsou ty křížky s tím zoubkem navíc, ale najdete i PH drážky bez zoubku. Čím dál více ale používají drážky ve tvaru hvězdiček, takzvaně torxů. Je to proto, že tvar pěkně zapadne, nežvíká se to tolik a hezky to v tom drží, dá se to snadno utahovat. Možná ještě trošku lepší a efektivnější tvar drážky je prostý čtvereček, s tím se ale u nás tak často nesetkáte, je to běžnější v zahraničí. V čem se vrut zásadně liší od metrického šroubu, je tedy hlavně závit, který má úplně odlišné stoupání a je zakončený špičkou. Když tedy chcete spojit dvě dřevěné části dohromady, je dobré si díru předvrtat. Volte vždycky vrták, který je o něco menší než průměr šroubu. Když vezmete trojkový šroub a vyvrtáte trojkovou díru, tak vám tam pak nezbyde místo, kde by se ten závit mohl vytvořit a šroub vám vypadne. To je celkem logické. Máme tady ale i takové už dneska speciální šrouby, které vám vlastně trošku ten vrták suplují a usnadňují vám práci. Když se podíváte na detail třeba tohodle, vidíte, že tady má takový zoubečky, ty vlastně slouží k tomu, že suplují vrták a přeřezávají vlákna toho dřeva, tím vlastně zamezují tomu praskání, snižují tlak, který ten šroub v tom materiálu vytváří. Dokonce jsou pak i takové speciální šrouby, které mají třeba různě takhle seřízlý hrot, takže už vlastně rozřezávají ty vlákna ještě efektivněji než jenom těmi zoubky. Možná jste si taky všimli, že některé ty vruty mají závit až do konce a jiné naopak tady mají poměrně velkou hladkou část dříku. To samozřejmě není náhoda, má to svůj účel. Jestli jste někdy třeba šroubovali prkno k trámku nebo podobně a měli jste šroub s celým závitem, asi jste narazili na to, že to třeba nešlo úplně dotáhnout, že se vám ten trámek trošku po tom závitu vlastně vracel. K tomu vlastně slouží ta hladká část toho dříku, kdy vám ten šroub přitáhne ten materiál k tomu druhému, ten chybějící závit vám vlastně nevrací ten matroš zpátky a hezky to k sobě přilne. Povrchová úprava vrutů se většinou dělá buď ve žlutém pozinku nebo v bílém pozinku. Samozřejmě můžete najít i řadu dalších povrchových úprav nebo materiálů, z kterých jsou vruty vyrobené. Zase doporučuji, zeptejte se v prodejně, nechte si poradit, co se vám víc pro váš projekt hodí. Myslete na to, že i když dva šrouby vypadají skoro stejně, mohou mít značně odlišné vlastnosti. Je proto dobré si nejdřív zjistit jejich původ a kvalitu těch šroubů. Což mě přivádí k tomu, že ještě než se rozloučíme, chtěl bych se zastavit u komentářů k minulému videu. Několikrát jste zmínili pevnosti, potažmo, značení šroubů. Jak jsem již nakousl, šrouby jsou vyráběné z různých materiálů pro různé účely. Abyste od sebe rozeznali, jsou značeny podle obecných norem, ať už DIN, ČSN nebo ISO normy. To je takové vícemístné číslo, kde každé to číslo má svůj význam a něco vám o tom materiálu, potažmo tedy celém šroubu, řekne. Můžete tam vyčíst mez skluzu, mez pevnosti a další, což vám vlastně říká, jak snadné je ten šroub strhnout, kolik vydrží v tahu nebo jak je odolný proti žáru. Snad jsem aspoň trochu nasytil vaši zvědavost. I když jde jenom o základy, pořád nám toho spoustu chybí. Vůbec jsme se nebavili o taxech, konfirmátech a úplně jsme třeba vynechali nýty. Necháme teď ale spojovací materiál chvíli odpočinout a v dalším videu se
postupně vrhneme na nářadí. No a protože to uvádím já, tak začneme mým oblíbencem. Zatím ahoj.